našem ORP. Ve čtvrtek 27. května 2010 se na Bílovecké radnici uskutečnilo pravidelné jednání Bezpečnostní rady města Bílovce. Jednání se zúčastnili starostka města Silva Kováčiková, tajemník Bezpečnostní rady Stanislav Švančara, zástupce starostky Miroslav Kratochvíl, tajemník úřadu Rostislav Musila, vedoucí obvodního oddělení Policie České republiky Jaroslav Švabík, dále pak Tomáš Fešar, Miroslav Kováčik a Lukáš Klazár. Na programu jednání byla kromě jiného zpráva o hodnocení povodňové situace a přijatých opatřeních během povodňové situace od 14. do 27. května 2010 v rámci kompetence obce s rozšířenou působností Bílovec. Příprava na povodňovou situaci v Bílovci byl zabezpečen písek pro plnění povodňových pytlů. Byly připraveny povodňové pytle v počtu 200 kusů a plnička. V sobotu 15. 5. 2010 byla v Bílovci a pro přilehlé obce vyhlášena varovná informace o možnosti ohrožení zvedajícími se toky. Dne 17. 5. vlivem setrvajících dešťů došlo ke zhoršení situaci na ORP Bílovec a především v obcích Bílovec, kde v 7 hodin na řece Bílovka v Bílovci byl vyhlášen druhý stupeň povodňové aktivity a pak ve 23 hodin byl vyhlášen třetí stupeň. Jan Němeček, který na jednání zastupoval Tomáše Klose, ředitele územního odboru Nový Jičín, hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, podal informaci o zásahu jednotek hasičského záchranného sboru při povodních. Tak chtěl bych říct, že na území okresu Nový Jičín bylo celkem provedeno jednotkami požární ochrany 196 zásahů, z toho na území jednotlivých ORP, tak Bílovec 64, Odry 37, Kopřivnice 39, Frenštát pod Radoštěm 27 a Nový Jičín 29. Tady z toho je patrno, že ORP Bílovec bylo v podstatě těmi zásahy jednotek nejvíce zatíženo, ale netrápila nás tady voda, ale spíš vítr silný, jo, v kombinaci teda s tou vodou. Tady na území ORP Bílovec přímo ve městě bylo provedeno celkem 20 zásahů. Ve Starevci 3, v Pravinem 1, v Lubujatek 4, ve Vyškovicích 2 zásahy. Pak ještě významně tady vybočuje trošičku Jistebník, kde jsme měli 8 zásahů jednotek, ve Studence 11 a v Kujavách 2. Je to za období 16. až 18. 5. Pracovník odboru životního prostředí Městského úřadu v Bílovci Lukáš Klazar objasnil příčiny a průběh povodňové situace z hlediska vodoprávního orgánu s nutností zapojit do řešení správce vodního toku. Bezpečnostní rada města mi zadala úkol, abych projednala současný stav vodních toků na území města Bílovce a jeho místních částí, konkrétně povodí Odry a meliorační správa Moravskoslezského kraje. Týká se to zejména části toku, které jsou dosud neudržované. Prokázalo se, že tam, kde došlo k úpravě toku, jsou skutečně následky zvýšené hladiny vody výrazně menší. Týká se to také města Bílovce, protože Bílovka, která se vlévá u Střelnice, tak není dosud udržovaný vodní tok a potom prochází hustou zástavbou bytovými a rodinnými domy, kde mohou ty škody být poměrně velké. Takže budu jednat se zástupci povodí Odry a meliorační správy České republiky. Tomáš Fešar, velitel sboru dobrovolných hasičů Bílovec, předložil otázku způsobu evakuace osob z možného zatopeného území. Rovněž byla projednána otázka provedení postřiku proti kománům v oblastech obce s rozšířenou působností Bílovec, které byly postiženy povodňovou situací. Další jednání Bezpečnostní rady města Bílovce se uskuteční na podzim tohoto roku. Yeah.